Zdravím vás, přátelé. Ve videu budu mluvit o některých charakteristikách éry vodnáře a o tom, jak se její principy a kvality používají v dnešní době, aby se lidstvo zmatlo a nic netušící zůstalo pod tlapou nenasytného globalisty. Řekneme charakteristiky éry vodnáře a jaké jsou kladné stránky, ale ukážeme si to na negativním příkladu. A ten negativní příklad se v dnešní době nabízí lidstvu. Žijeme ve světě, kde lze jakýkoliv jev vnímat buď jako pozitivní nebo negativní, teda jako yin a yang, jak říkají Číňané, ale přestože jsou si tyhle dva jevy vždycky typologicky podobný nebo stejný, na semantický úrovni se vždycky jeví jako odlišný či úplně obrácený. Zda už žijeme v ére vodnáře nebo ne, a zda ten posun precese jarního bodu rovnodennosti může významně ovlivnit změnu vědomí lidstva, mluvila jsem o tom ve přednášce, která se jmenuje Čas, velké cykly, je na webu symbolického myšlení. V této přednášce jsem ukázala, že i další jevy astrologické nebo astronomické mohou ovlivňovat změny v současném světě. My nepochybně žijeme v době historického obratu, který začal v roce 2020 a pravděpodobně skončí v letech 2025 až 2026. Stranou to, že celý ten proces začal ještě začátkem 20. století, tak daleko teď nejdu. V období od roku 2020 do 2023 je Saturn ve vodnáři. A od roku 2023 do tohoto znamení vstupí planeta Pluto. Takže kvůli tím menším tranzitům, ten se nám nabízí mluvit o energii vodnáře. I ty větší tranzity, důležitější tranzity od 2000 let, 2000 něco let, také říkají o tom, že ta energie vodnáře je velice aktivní. Já jsem mluvila o negativní stránce vodnáře ve videu Technokracie. Moc vám doporučuji video, na YouTube je. A ještě taky video Plutokracie bych nám doporučila, protože to, co dneska slyšíte, se právě navazuje na ty předchozí dva videa. Takže naším tématem dneska nejsou osobní horoskopy nebo jakékoliv horoskopy, naším tématem je vodnář, tenhle archetyp. Vládcem vodnáře je planeta Uran. Oba jsou archetypem rozvoje kolektivního vědomí. Vodnář představuje bratství, jednotu a rovnost ve své pozitivní formě, což jsou samozřejmě poznaté slogany francouzské revoluce, která byla zcela uranská. A podobají se i sloganům komunistickým. Jak skončila francouzská revoluce a v co se přeměnily myšlenky komunismu, které třeba teoreticky byly atraktivní, tady vůbec nebudu komentovat, to všechny víme. Je ale důležité si uvědomit, že již v minulém století došlo k významnému projevu ducha vodnáře. A to jako principu sjednocení a rovnosti všech, nebo jako principu organizací velkých skupin lidí kolem jedné myšlenky. Na východě to bylo prostřednictvím státních systémů, které byly komunistické nebo i socialistické, a na západě to bylo přes korporace. Mnozí řeknou teď, ale na západě se žilo lépe, to se nedá srovnávat. Většinou ano. Ale není známo, co dělali a co dělají do dneska velké korporace v Americe a potom jinde ve světě, například farmaceutické společnosti a společnosti, které investují do změny klimatu
nebo tí, kteří těží ropu a dělají jiné věci. Nicméně teď se nám ukazuje mnoho z toho, co dříve dělali jen v určité části světa. Teď to v podstatě aspoň ty farmaceuti dělají všude. Východ je jako první dokončil svůj poměrně neúspěšný pokus integrovat energii vodnáře a pomalu se transformoval do něčeho jiného, teď mluvím hlavně o Číně a bývalému Sovětskému svazu nebo Rusku. Zatímco Západ musí ještě projít procesem, který ukáže neúspěšný a falešný pokus integrování éry vodnáře nebo archetypu vodnáře formou korporací. A teprve potom dojde k transformaci. A ta transformace může být buď dobrá nebo špatná pro nás lidstvo, záleží jak to i sami vymyslíme. Roky 2022 až 2023 budou pro Ameriku absolutně zásadní, protože v tuhle dobu Amerika bude mít návrat Pluta. Jak víte, je to jedna z málo zemí, čí horoskop máme. Pluto je největší transformátor, když vstoupí, když nejdřív udělá konjunkce s nativním Plutem v horoskopu Ameriky, přetransformuje totálně Ameriku nebo i nějakým způsobem přemění nebo zničí. A potom Pluto vstoupí do znamení vodnáře a tím v podstatě začíná to ta celosvětová změna, o které všechny mluví jako nějaké nové světové uspořádání. Myšlenka takzvaného globalismu je v podstatě ideologie, která odpovídá myšlence vodnáře. Není to úplně z cesty, protože spojuje všechny země, všechny národy a takhle, ale to je jen slovy. V podstatě pro dnešní globalizátory to je jenom nový způsob kolonizace. Takže to je stará cesta starých kolonizátorů. Předpokládám, že s transformací nebo schroucením Ameriky, což lidem tam nepřeji, přeji jenom, aby ten systém byl jiný a ne, aby se někomu něco stalo. Takže s tou transformací v příštích letech myšlenka globalismu pravděpodobně selže, protože globalisté využívají k šíření toho bratrství americkou armádu, že jo? To byla samozřejmě ironie. A když ta armáda nebude v moci, tak i ten projekt musí selhat. Mnozí také řeknou, co chybí globalismu, když oni všechny takhle hezky propojují. Tak to vám tady právě vysvětluji v tom videu, co chybí globalismu. Předtím bych chtěla říct, že doba vodnáře je zaměřena na znalosti a nikoli na získávání hmotného bohatství. A opravdu mluví o rovnosti, takže je nemožné udržovat otrokarský vlastnický systém, který máme po tisíce let v různých částech světa. Také věk vodnáře není nenáboženský, ale chápe Boha jinak, na prvním místě prostřednictvím vesmírných zákonů, a to je důvod, proč mluví o energii a o vědomí. Tato era teoreticky implikuje spojení mezi člověkem a Bohem nebo vesmírem, můžete to chápat, jak chcete, pomocí vesmírné inteligence. A to spojení během příštích tisíci let bude postupně živější a kreativnější. Jelikož se spoléhá na zákony, bude to doba, univerzální zákony, prosím vás, univerzální, který platí ve vesmíru, tak to bude doba, v které důležitou roli budou hrát fakta. Vědecká fakta, opravdová vědecká fakta, která jsou dokazatelná a každý o nich ví. A když se trochu zamyslíte nad tím, jak se nám dneska představuje to, co se děje, co se podává ve falešných médiích, oni používají modus typicky pro vodnáře. Oni nám furt říkají, že lékaři nebo vědci něco tvrdí a teď my máme věřit tomu, protože to je jakási věda. A tím odůvodňuji, proč je očko nutné, že jo? A očko je nutné pro všechny, že aby všechny žili dobře, ale právně vůbec ne. Tady jde o skutečnost,
že to očko má prerušiť spoj medzi Bohem a človekem. To je jeden druh určite genetické modifikácie. Nemožné všechny tá očka tohle, ale do toho bych tiež nechtela. To je súčasť agendy, to úplne jasné už. Dále mnozí říkají, že ženiny pracujú nám vytvoření, syn pracuje na vytvoření jedné svetové vlády, ktorá ovládne celý svet a vytvorí jednoho boha pro všechny a tú totálnu kontrolu. Zde musím říct si, že niečo takového nelze vytvořit, ale utopické pokusy sú možné a veľká destrukcia je možná kvôli tým pokusom. Ale není možné vytvořit, protože vždycky existují dvě světové strany, ten yin a yang, které se navzájem doplňují, takže nikdy nebude nějaká jedna vláda. Ale ještě je důležité, že éra vodnáře právě znamená, že není žádná vláda. Éra vodnáře je éra svobody. Vládce vůbec nejsou za potřeby. Víte, to je extra důležité vědět. Takže my tady v podstate vidíme pokus starých tých tzv. Vládců, aby nadále vládli stejným spôsobem, jenom teď používají inú terminológii, ktorá je v souladu s koncepciami vodnáře. V podstate to bylo i v komunistických zemích dříve. Ty se ptáte, jestli oni prišli s tým všem, jestli to teď někdo vymyslel, to, co se teď děje, nebo i předchozích 100 let. Ne, oni s tým neprišli, nikoho to nemôže napadnúť, aby to teď tvořil, i když tí súčasní kolonizátori majú svoj plán, samozrejme. Ale v celku to, co sa deje, deje sa už více než 100 let, lidstvo smeruje k vytváreniu nového systému v souladu s duchem čase a rozvoje viedomí lidstva a pokud chcete i v souladu s princípy vodnáře. To, co se děje, to je, že někdo ten proces neustále zastavuje. Nový systém bude pravděpodobně podobný tomu, který vládnul v neolitu ve velké části světa, teda bude bez kontroly jakýchkoliv vládců, s podmínkou, že není bude hrát významnou roli moderní technologie. Protože ta éra vodnáře, jestli o ní mluvíme, ona by měla sjednocovat všechno, co je archaické, a dáva smysl modernému človeku, ktorý má vize a ktorý žije z našeho hľadiska v jaké futuristické spoločnosti, kde doopravdy technológie hraje dôležitou roli. Nedávno som poslúhala rozhovor, ktorým byla vysvetlená jedna agenda OSN, ktorá by měla byť provedená od roku 2020 do roku 2030. Tá je veřejná, přejde najít na internetu, môžete si nájsť a interpretovať tým spôsobom. Ale ja som tohle chtela použiť dneska ako rôzny iný podobný formulácie, ktorý často slyším, ktorí byli komentovaní v tom rozhovoru, nebo podobné veci byli komentovaní v tom rozhovoru. Takže ja to chci teď dneska použiť, abych vysvetlila vodnáře a jeho stín, a tým v podstate navazujú na tie rôzne myšlenky, ktoré každý z vás už slyšel v médiích nebo niekde. Tady ale chci vysvetliť, že to, co sa oficiálne nabízí, je práve manipulácia. Po tým, co sa říká, je schováno niečo iného. A jedná sa tady o tú typickú hru svetla a tmy, nebo svetla a stínu. Tak co je stín, vysvetlíme si nejdříve. Jedná se o velmi významný termín v jungovské psychologii, který označuje jednu část našeho nevědomí. Takže stín je část nevědomí, buď individuálního nebo kolektivního nevědomí. Tato část nevědomí je v podstatě blízko vědomí a je dokonce bránou k vyšším úrovním byty. Hra světla toho vědomia, stínu toho nevědomí je neustále přítomná ve světě a v životech jednotlivců a je důležitá pro duchovní růst v současné době tak, jak žijeme. Třeba za 1000 let to nebude důležité. Každé světlo má svůj stín, jak víte, a má i svoji temnotu. Tma není jen negativní, je to na prvním místě něco, co je neznámé, co je skryté, vždy je schované od toho vědomí a způsobuje hanbu.
Nikto se svým stínem nehlúbi. Stidí se za nej. Každý s tým svým vlastným stínem má morálny problém. Prosím, to platí na kolektívny, na individuálny úrovni také. O tom vám pořád doporučuji ten môj seminár Kráska zvíře, pretože ten seminár je dizajnovan tak, aby pomohol človeku spracovať si svoj vlastný stín. Ovšem, měl by znať svoj horoskop. Takže, co je cílem? Cílem je přijmúť svoj stín, jak je to v príbehu Kráska zvíře. To je ten seminár, co vám doporučuji, že jo. Je na mých stránkach. Pokud chcete spracovať svoj stín, tak ten seminár se jmenuje Kráska a zvíře. Zvíře je ten stín, že jo. A ten stín máme přijmout. Všechno, co máme, co je naše, by ho měli přijmout. I když je to velice bolestivý proces. Zvlášť, když jde o stín. Protože stín dlouho ignorujeme nebo předstíráme a promítáme ho na ostatní, protože je bolestivý je přijmout ho. Ale pokud to neuděláme, my, nebo ne, pokud to kolektiv neudělá, stín může ovládnout člověka nebo skupinu a potom se může stát velké zlo. A to je přesně to, co se nyní děje v globálnému měřitku. Stín si úplně podmanil západní čas světa, to jsou ty globalisti, starí kolonizátory, deep state, jak chcete. A protože si nemohou připustit, že jsou stejný nebo horší než ten východ, kterým tolik nadávali, takže že sú možný horší než jej nepřátelé, tak sú pripravení ísť do války, zabíjať svoje nepřátelé, treba zničiť svet, aby zabili to vlastné zlo, tú svoju temnotu, za ktorú sa v zásade stydí, o ktorý by velice dobře to dělá. Všimnete si, že stín je stejne ako svetlo, pouze v obrácené formie. Když sa tedy pokusí dobiť to svetlo, dělá to samé, co dělá svetlo. Jen všechno dělat tým zvráceným způsobem. Je to jako když sluha napodobuje svého pána, kterého zároveň má rád a nenávidí. To je ta hra světla stínu. Nyní uvidíme stínovou manifestaci založenou na globalistické agende. Uvidíte, že na všude přítomna jsou dva pojmy, peníze a kontrola otroku, na které se specializují během posledních tisíc lety, ačkoliv se nikde výslovně neobjevují tyhle dva pojmy. A to je přesně to, co je v naprostém nesouhlasu s vodnářem a bude zcela vyhozenosti éry vodnáře přirozené, že zmizí, a to jsou peníze a otrokarství. Ovšem, pokud se do té éry někdy dostaneme, tak tam peníze vůbec nebudou hrát důležitou roli. Takže co říká globalistická agenda? Konec chudoby, první věc. Co zní velice dobře, že jo? Měli bychom si mít všechny rovny, každý by měl mít na jídlo něco takového. Ale chcela bych tady na prvním místě upřesnit, éra vodnáře není o tom, že všechny budeme rovni, ale každý bude mít podle svých potřeb. To je éra vodnáře. A ty potřeby jednotlivců budou regulovány v souladu s potřebami kolektivu. Takže ta potřeba jednotlivců všech není stejná, že jo? Ale co to znamená pro globalisty? Konec chudoby znamená používání geneticky modifikovaného jídla, což by byl jediný způsob stravování, protože takhle se může kontrolovat produkce semen a lidská výživa. Takže všechny by jenom od něj nakupovali jídlo a seme, protože geneticky modifikované jídlo nemá svoje semínka. A všechno by bylo jako dříve, ještě by tento otrokářský systém byl silnější. Jiné podrobnosti o chudobě a zdravé výživě ponechám. Dále mluví o změně klimatu. To je velmi důležitá součást agendy a souvisí s geneticky modifikovaným jídlem a kontrolou výživy. Systematicky se ničí příroda už více desetiletí, aby nebylo možné zasadit,
Takže když prší, je země se vysuší a ne, nezvlhčí se. A, ale současně ty agenty je nějaká hrozivá emise plynu do vzduchu, která by měla být kontrolovaná, což znamená, že nikdo nic nemůže vyrábět, pokud nedostane povolení globalista, řekne se mu, kolik emise má tam pustit do vzduchu. Takže zase, aby někdo to dělal, aby pustil někoho, my se musím platit. Takže zase peníze a kontrola, že jo? Což je samozřejmě absolutní a totální nesmysl. Měla by se vytvořit nekonzumní společnost, nevyrábělo by se jako doteď, vyráběly by se hezké věci v malému počtu, který člověk potřebuje. Mimochodem, část agendy týkající se změny klimatu nyní nabývá na stále větší důležitosti. V červencovém videu na rok 2021 jsem se zmínila o tom, že v Evropě už vidíme ničivá tornáda. Ta jako hrozba by se mohla teď použít pro šíření nové formy strachu, pro ničení přírody samozřejmě, pro vydírání prezidentu a státu a předsedy vlád, že jo, pokud neuděláte tohle a tohle, tak vám pošleme tornádo. Nebo něco takové. Dále se ta agenda říká o zdravému životu, což je fantastické, že jo? Protože vědomý člověk se chce starat o svoje zdraví, nebude ho ničit. Ale zatím se skrývá změna lidské DNA. I ta změna je v pořádku. Pokud někdo například má dědičné nemoci, tak proč nezměnit něco, pokud to věda dovoluje? Nebo něco podobného. Ale pro globalisty a zvracené, neúspěšné vládce, to znamená, že budou vyrábět lidi. Budou si projektovat lidi, jaký chtějí. Jinak eugenika je v těchto letech velice přítomná. Promiňte. Dále říkají, že je nutné vzdělávání a celoživotní učení. To zní skvěle. Co jiného může člověk udělat lépe, než se učit celý život, souhlasím s tím. Ale v jejich chápaní mělo by to být něco jako v období Mao Tse-tunga v Číně, měly by to být ty malé červené knižky, s kterým se vyskakuje a vykřikuje se něco, aby se lidem vymazali mozky. To teda znamená propagandu a poslušnost neznamená učení. Dále globalistická agenda mluví o rovnosti žen a mužů. Fantasticky. Ano, éra vodnáře je o tom, o té emancipaci. Víte, v některých částech světa je třeba ještě nutná, pokud to ty lidé tam chtějí, ale zatím se právě schovává kontrola rození dětí. Teda ty, kteří chtějí mít děti, by měli žádat o to, schválení, aby měli děti. Pokud děti vůbec budou patřit do toho systému, já jsem něco o tom řekla ve videu technokracie. V zásadě v extrémní formě éra vodnáře, extrémně negativní formě, teda ve formě technokracie, vylučuje v podstatě děti. Děti není třeba mít. Nebo ještě, když jde o tu kontrolu, ta agenda je právě o tom, že děti jsou v kontrole státu a ne rodičů. A jak víte, už v různých zemích světa jsou udělány takové zákony, že děti, které mají 15 let a více, nemusí konzultovat svoji rodiče, když něco řeší s lékařem a takové věci. Dále říkají poskytování pitné vody všem, což je zajímavé. Jenom proč všem? Někteří lidé už mají vodu. Co mají poskytovat vodu tím, který mají? Proč by to, mohlo by to být velice jednoduché, nechat vodu tým, který mají vodu a zajistit, aby vodu dostali ty, kteří vodu nemají, že jo? Ale ne, oni chtějí privatizovat všechny prameny, aby mohli lidem prodávat vodu. Dále oni říkají o tom, že se bude šířit ekologická a levná energie. Ve zvráceném světě to může znamenat jenom to, že energie bude neekologická a bude drahá. Co říct k tomu, že my můžeme používat svobodnou energii, na čem pracoval Nikola Tesla a co bylo zakázáno více než 100 let.
Pardon. Potom říkají, že má být nějaký ekonomický růst, ta plná zaměstnanost. Je důležitá otázka, proč furt nějaký ekonomický růst, proč bychom furt rostli, když můžeme být na nějaký úrovni, která je stabilní, sem tam jde nahoru, sem tam jde dolů. Potom, proč zaměstnanost, plná zaměstnanost, pokud to není nějaká komunistická myšlenka, tak mi není jasné, o co tady přesně má jít. Asi každý musí pracovat něco, co mu řeknou, tvrdě, tolik chodím, kolik mu řeknou, nebo něco. Ale éra vodnáře, prosím vás, jestli chceme o tom mluvit, je éra svobody, kde člověk v podstatě vůbec nemusí být zaměstnaný, protože zaměstnání je zbytečné. Právě každý v té takový potenciální ére, v tom období, které je o tom, o prospěchu kolektivu, era vodnáře o prospěchu kolektivu. Tam se člověk nemusí zaměstnávat, ale každý dělá pro ten kolektiv, kdy může, kolik může a jak potřebuje. Podle potřeb vlastních a podle potřeb kolektivu. Takže tam jde o úplně jiný koncept. Ale oni říkají stabilní infrastruktura, což je hodně srandovné, protože to právě znamená, že se bude platit za cesty, mosty, všechno, co se postaví, že jo, tým, který vlastní svoji otroci. Dále se říká bezpečná města. To je největší sranda tady. No, hodně lidí by řeklo, proč se tolik mluví o bezpečných měst, když jsou města bezpečná. Zvlášť v bývalých socialistických zemích jsou města většinou bezpečná. No, tady hlavně jde o oddělení a úplnou kontrolu bohatých a chudých. Do jisté míry, jestli to chcete pochopit, tak si představte feudální dobu, kde byl nějaký hrad a na tom hradě byl nějaký pán a ty všechny ostatní žili na jeho půdě. Tam si mohli postavit nějaký domečky, něco, když se jim stalo neštěstí, to byl jejich problém, ale všechny právě pracovali pro toho feudálního pána svého. Proč je ta stejná myšlenka? Protože se od feudální doby v podstatě vůbec nic nezměnilo. To jsou stejné mozky, které fungují stejným způsobem. Co říct o tom, že ty jejich agenda je to, že lidé v podstatě nepotřebují mít žádný majetek. Nikdo nic nepotřebuje mít. Jenom globalisté budou mít, co potřebují. Obyčejný člověk ne. Promiňte. No a když chceme mluvit o těch charakteristikách éry vodnáře, tak ona skutečně je nějaký druh socialismu, kterým každý může mít nějaký majetek, ale to, co je jeho majetek, je zároveň i majetek společnosti. Ta hranice vůbec nebude a nemá být tak přesná. Dále ty globalisté ve své agendě mluví o využívání oceánu a moří. Tam objevili velké zdroje, těch, co chtějí to využívat a jenom oni. A teď, že by oni měli monopol, musí vymyslet nějaký zákony. Takže není to tak, když oni říkají o oceánech a mořích něco, že chtějí vyčistit odpad, který je v oceánech a mořích a který vytvorili kapitalisty svoji šílenou produkci. Takže by nebyla tak šílená produkce, ve světě rozhodně by taková špína nebyla a nebyla, nehrozila by to ekologická katastrofa oceány a more ve světě. No takže, jak budeme my vůbec vědět, že za éra vodnáře přichází, budeme vědět to tak, že vůbec nebudeme používat plastové lahvy a nebudou se plastové lahve házet do moru, do oceánu a tak dále. Vůbec nebude ten odpad, který je teď všude. Teda vůbec se nebude vyrábět to, co není nutné vyrábět. Vezmete prosím na vědomí, že počítače, auta, domácí elektrospotřebiče, všechno to, použije, vydrží 2 roky dneska. Potom se vychodí někam, to je odpad a teď se kupuje nové. To je kapitalismus, který to všechno vyvolal. Inkluzivní společnost, říkají, to má být, která umožňuje všem občanům přístup ke zákonu a právu. Což je velice srandovné, protože by to takhle mělo být, že jo, aspoň těch demokratických zemí, že už teď mají všechny přístup k právu. No, ale teď se pod tím se kryje samozřejmě něco úplně obráceného. Například v Srbsku letos byl přijatý zákon,
že pouze bohatí budú moci vesť soudní procesy proti bohatým, pretože chudý človek nebude mít peníze na to, aby zaplatil poplatky na jakýkoliv soudní proces. V Americe to je už dlouho, třeba v různých jiných zemích, to jste slyšeli, že v podstatě málo kdo nemá peníze, může jít do soudního procesu. Takže můžu mu dělat, co chtějí. Že jo? Ten, kdo nemá peníze, nemá na procesy. Jinak všechno, co se děje v oblasti práva, je dneska velice důležité, protože současní kolonizátory globalisty chtějí regulovat všechno. Chtějí, aby všechno, co dělají, bylo legálně. Takže stín bude napodovat skutečné právo a zákony a přesvědčí lidé, že oni chtějí zákony. To lidé budou podepisovat. Ano, chceme zákon, že nemáme nic, že nic nevíme. Chceme, aby nám vyvíjali mozek, chceme být geneticky upravovaní, chceme, aby nám vzali děti, chceme, aby nám prodávali vodu a vzduch a takové tragédie, rozumíte? To už je tady, bohužel. Ovšem, nemyslím si, že to zůstane. V žádném případě, jenom říkám, co se děje. Dále se mluví se dále o globální partnerství, což je samozřejmě nová forma kolonizace starých kolonizátorů. Chcete si globální partnerství, tak jupí, naša malá země bude partner s velkou zemí Amerikou. To vůbec nikdy nebude. Ví se, kdo kolonizuje koho. A tohle ještě dále, to partnerství, implikuje zrušení národních států. K čemu ovšem dojde v ére vodnáře? Ale to bude spontánně, není třeba to dělat teď, protože jestli se mají rušit nějaký národní státy, tak až si oni zruší tam ty svoje hranice všechny, které mají, víte. Nemělo by se s tímhle pospíchat. Když to přijde jednoho dne, tak to bude spontánně. Dále oni mluví o ochraně ekosystému, což je skvělé, že jo? To je vrchol odpovědnosti, který by přinesla potenciální éra vodnáře. Ale co to znamená pro globalisty? To znamená, že pouze oni mohou využívat lesy a přírodní zdroje jednoho státu nebo národu. Například jedna země má lesy nebo něco, ale nemůže to používat. Musí se ptát globalistů, zda to může, oni třeba řeknou, nemůže, my teď to potřebujeme k něčemu, takže oni rozhodují o všem. Tady, jak vidíte, celkově je vůle lidí vyloučena. To je hlavní věc v jejich agende. A oni musí udělat tu absolutně totální kontrolu všech věcí na světě, které existují, protože to vědomí lidech se posouvá. Ty kolektivní potřeby jsou už takové, že je ten starý systém neudržitelný, tak musí teď být totální, že jo. A na druhou stranu my jdeme k něčemu, co je úplně obrácené, ten vnitřní kolektivní vývoj, je k tomu, aby byly překonány potřeby bohatých jednotlivců a aby se všechno dělalo v zájmu toho kolektivu. Nebudu dále popisovat, co všechno je v té agende. My jsme asi teď pochopili tu nebezpečnou hru světla a stínu s termíny vodnarskými a vidíme, že stín se aktivně snaží dobit světlo. Stín však nikdy nemůže vládnout, to je ten háček. A pokud je ovládne někoho nebo něco, nastane konec života. Například, vezmu člověka, který je premožen svým stínem. On už nemá vědomou část svoji, teda on nemůže vědomě sebe ovládat a svoje chování a tím končí v bláznici. Takže když člověka ovládne stín, to znamená stín, on se zbláznil. To je, když my říkáme zblázni se. Teda už mu to vědomí nefunguje. To je něco takové na kolektivní úrovni. Takže velká část západní civilizace je jakýmsi šílencím v současné době, které se snaží zakryt ten svůj vlastní stín, který bojuje o to, aby byl uznaný, a teď oni, aby ho neuznali, lžou, manipulují a tak dále, dokonce tady jsou teď už i vojenské útoky.
A snaži se te neistim dobit, něco, co dobit nemůže, to je tento svět. To, co je ravodnáře přináší a co mnozí vědí, je jistě to, že každý musí mít všechno, co potřebuje. Každý bude mít všechno to, co potřebuje. Tomu se jednoho dne dostaneme. Takže to otroctví, kapitalismus, takzvané demokracie jsou v podstatě minulost. To je úplně stará terminologie, která označuje něco, co vůbec dále není třeba. To lidstvo nepotřebuje. Mnozí se teď znova budou ptát, ale pokud je vše na internetu a regulováno satelity, jak to může, za to nemůže někdo ovládat? Samozřejmě, že může. I samozřejmě, že nějaká kontrola bude. Pokud se někdy dostaneme do toho a pochopíme správným způsobem ten vodnarský princip, takže i tam bude nějaká kontrola. Ale to je kontrola kolektivu a jednotlivce samotného. Protože se všechny starají o dobrobyt celého kolektivu a sebe samotného. A ne protože ich pán kontroluje. Takže každý bude mít příležitost ovládat kvůli společným zájmu, můžeme to takhle říct. Samozřejmě první věc, která teď napadá mě a i vás, to je Čína, která má od Konfucia takové nějaké uspořádání, že kolektiv má být takhle organizovan, aby každý kontroloval každého, aby všichni byli nějak rovní a byli na správném místě v té společnosti, aby se té společnosti dařilo. Já určitě nejsem takový fanatik, abych si myslela, že tento systém, který je dnes v Číně, je dobrý, v žádném případě, ani nemyslím si, že má být aplikovaný na celý svět, vůbec ne, ale něco podobného bude i v jiných částech světa v souladu s potřebami konkrétního lidu. A ten lid to samozřejmě má aktivně i ovlivňovat. Vše, co nyní vidíme v Číně a jinde, je směsice dvou systémů, starého a nového. A ke krystalizaci dojde, pokud se samozřejmě úplně nevzničíme. Protože pozor, důvodem vytvoření univerzálního jakéhosi bratrství a rozvoje sebevědomého přístupu k naší planetě a k životu na této planetě, může být bohužel výsledkem i nějaké rozsáhlé destrukce. Když by se tohle stalo, tak by si všichni začali říkat, ano, důležité je jenom mít vodu, důležité je jenom být na člověka hodnej. Nepřejme si tohle. Takže my v současné době sledujeme v podstatě dva procesy. Jeden je destruktivní a může zničit svět. A druhým je vytvoření toho nového světa nebo toho nového systému zevnitř postupně. Ta oficiální Amerika, NATO a mnozí jiní, kteří podporují tu politiku, ničí člověka svět, používá stejnou terminologii, kterou by používali i ten, který myslí novým způsobem, dejme tomu vodnarským způsobem, ale právě dělá něco jiného, že jo. To znamená, že stín těch ničivých sil dnešních převzal koncepty, které patří do nového systému, ale ve skutečnosti dělá všechno opak, to jsem chtěla říct. My vidíme, že ty tmavé síly současné době všechno obratili na rub a to, co dříve dělali tajemné, dělají též veřejné už. Vezměte si například to, kolik se v západní politice mluví o demokracii a sami napsali v časopisu Times, jak okradli prezidentské volby v Americe za Trumpa. Nebo si vemte, že prezident Biden učinil 50 a 60 výkonných rozhodnutí, jakmile přišel do úřadu, ale nikdo se nezeptal lidi a parlamentu, zda oni vůbec to chtějí. Já nevím, jestli je to demokracie. Vezměte si dále, kolik se mluví o lidských svobodách a lidských právech, zatímco žijeme v době totální cenzury, která se rovná inkvizici. Všechny, kteří mluví proti ty oficiální agendě, jak vidíte teď, ne všechny, ale samozřejmě ty, kteří jsou v něčem důležité a hodně lidí poznávají jako svoji autority, ty jsou odstraněny ze společenských sítí. Vrcholem zákazu je odstranění
amerického prezidenta Trumpa ze všech sítí. Takže ja neviem, co sa ešte má stať, aby si pochopil, že tohle je inkvizícia. Dopravdy je hodne dôležité tiež propojovať sa a brániť tomu, aby nás medzi, abychom sa medzi sebou chádali. A to má byť to propojenie na všech úrovních. Třeba teď, když tohle nahrávam na Balkáne, v bývalé Jugoslávie, současně době probíhá nová propaganda ohledně nenávisti muslimů a pravoslavných. To je velice nebezpečná věc, která se má použít, aby se zabranilo sjednocení pravoslavných a muslimů, která je nutná, ke které dojde k budoucnu. Proč? Protože podle teritorií jsou vázaný a i etnicky jsou si velice podobní, například. Takže my nesmíme dovolit médiím, aby tyhle věci dělali, abychom my teď, to, co oni, máte toho nenávidět, abychom my toho někoho nenáviděli, že jo? Protože to se dělá z určitých důvodů. A nakonec řekneme i to, jak mnozí třeba budou komentovat to, o čem tady mluvit, a řeknu, dokáž to. Táňo, dokáž to, protože takhle se dneska mluví. To je jedna důležitá hra v současné době, která se hraje. Někdo dělá velké zlo, skrývá se, používá hezké pojmy a termíny, ale dělá zlo. Jiný na něj ukazují prstem a on říká, dokažte to. To je to ta typická hra světla a stínu. Teď ten hledá argumenty, s tím vždy zkresluje pravdu a neexistují žádný dokazy teď, i když jsou úplně viditelný pro všechny. A takhle stín jakoby vyhrává. Takže já tady nikomu nic nebudu dokazovat. Vidím, co se děje a všechny ostatní uvidí, jestli to chtějí vidět. Není třeba nic dokazovat. Když většina uvidí, kolektivní stín zmizí. Jak stín může zmizet a jak se vyvíje duchovnímu smyslu, jsem mluvila v přednášce, která se jmenuje Na cestě překonávání zla a duchovní obnovy. Tuhle přednášku vám velice doporučuji. Na stránkách symbolického myšlení v sekci Symposion jsou i další přednášky. Jedna je Čas dlouhé cykly, kterou jsem vám už doporučila. Tam jsem mluvila o tom, zda je to konec světa nebo konec cyklusu a tak dále. A na webovkách je tež ještě jedna nová přednáška, jmenuje se Můj styl. Je to v rubrice Příklady astrologické analýzy. To je jenom taková malá ukázka toho, jak já pracuji, jak propojuji astropsychologii s duchovní astrologií. Budu i dále, ten můj styl, tam budu i další videolekce, třeba už během léta. A to je prozatím vše. Já vám moc děkuji za vaši pozornost. Pokud budete chtít si objednat konzultaci u mě nebo si objednat nějakou audionahrávku, to je možné, všechno najdete na stránkách mého webu. Odkazy jsou pod videem na YouTube. Pokud se vám tohle video líbilo, tak lajknete, pošlete dále, přihlaste se k mému kanálu, moc vám předem děkuji za to. Já vás moc zdravím a přeji, abyste věděli a nedokazovali.